Čus, já jsem další videjka a dneska tady je další videjko z Minecraftu, dneska tady jsme Porty a Citron. Čus. Tak já zdar lidi. A dneska si dáme pizzový hide and seek, jak už můžete za náma vidět, máme tady úplně krásnou kuchyni, kde máme samou pizzu. A tam je Robloxák za mnou, jenom by the way, na to si Porty přijde. Lid! Ne já, tamhle. Tamhle za mnou, za mojí hlavou. Porty mu se předtím krásně líbil, takže asi tak. Jo. Nicméně, je to klasický hide and seek, ve kterém máte teda si trošičku rychlejší a naším úkolem je teda se schovat před nějakým tím hydrem budu bohužel na začátek dneska já. Teda hydrem, seekrem, sorry. Dobrý. Jsem si spletl jméno. Porty, hoď se do hydra. A jdeme se do toho rovnou dát, takže pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když nebude 1000 lajků, bude to pecka. A jdeme to, dáme start, já momentálně teda nic nevidím. A chceš si schovat spolu? Vy máte 30 sekund na to, abyste se naš to schovali. Citron, já ti ukážu skvělou schovku, koukej. Ukáž, kde jsi, no, jdu za tebou. OK, 20 sekund, tyka se, já vůbec nic nevidím. Ale musíme někam, kde by to nečekal. A tady by to čekal? Já myslím, že by to nečekal, ale není tam ještě třeba něco jako poblíž, jako víš, jak to myslím. Začínám bát. Ale asi ne, asi budeme tam, to je dobrý. Dobře. Tak pojď. Okej. Nemám to. Pojď kousek, já jdu kousek jinam jenom. Nemusíme držet shift? Pojď tam. Podle mě nemusíš, já bych vás stejně ani neviděl. Dobře. Si myslím. Tady vy nejste, dobře. No, i když. Aha, tak to nejde tam, kam jsem chtěl, takže. Já nevidím ani tvůj nickname, ale. Už jsem u tebe. Jste u sebe, jo? Možná. No, jakože on je na druhé straně úplně než já. Ale jsme jakoby vidíme se. Krásně se vidíme. Vy se vidíte, jo. Jako kdyby jsme byli vedle sebe, se vidíme. Pěkný, hoši. Myslíš, že přeskočím k tobě? Ne! Dobře, přeskočím, ok. Musel jsi to riskovat, viď? Jo. Víš, jak jsou ty škvíry, jako kolem té linky, myslím, ve zdi mezi kachličkama? Kde? Já jsem si myslel, že do těch škvír, no podívej se normálně na stěnu, jít tam máš vedle sebe. Tak tam jsem normálně skočil a... Proč mu to říkáš, že to mám vedle sebe? A tam jsou neviditelné bloky, takže tě to tam nepustí do těch škvír. Takže sklouzneš dolů. Já to nejdu zkusit. To jsem teďko nechtěl udělat, ale... Proč tam bez tak půjde? Prej už máte ty fireworky, takže... Máme, chci vám to použít? Klidně, použijte. Dobře. No ale tak nechoď tam, tady to použij. Použil jsem. Já to použiju taky. Já to slyšel tady. Ježíš, proč to zase... Ale ty jsi slyšel stejně jenom jednu, že jo? Já jsem slyšel teďko oboje. Jsem slyšel i tu druhou jsem že slyšel. Že by byl jako přesně mezi náma, jo? Tak teď jsme u sebe hned, tak to je jasný. Ale ho nikdo nevidím furt. Hoši, vy tady někde budete, ty kráso. No já, ale hledej. Nejsou otevřený dveře. A je, je. Hledej, mourku. Ty jsi nezavřel. Promiň. Ajaj. Tady na 100% někde hoši budete. Nebo blafujem. Dobrý, v pohodě, saveli jsme to. Já teď jsem, ale kdybych spadnul. Jo, kdybych spadnul, jo. Takže lednice. A nahoru. Jo, tam bych se přesně schoval do lednice. Jo. Tam bych šel taky. To tam přesně tři rajčata a 21 cm okurka. Cože? Která potřebuje umít. Ajaj. Citrone, posem, dolů. Jo, neboj. Cože? No s tím všichni může... to jde blbě, víš co, já ho musím vždycky pustit, když jdu dolů. Čo, tady to tady obejdem jak dementi úplně, úplně na pohodu. Co spadnul, boha? Ježu, ne! Dobrý. Okej. Okay. Ty bys tohle to viděl teďkon. Já jsem to viděl, já nevím, kde byste vůbec, boha? Tady to je tak obří, to je hrozný. Jo, no. Ale zase tolik jsme neušli, veď, Porty. Hele, půjdeme sem a tady zůstaneme a tady budeme stát. Dobře, vem to celou dobu. Dobře, už bych se ani nehnul. Děláte srandu, ne, hej? Chtěl by to další fireworky pro něj. Páže že už nedostanete, to je docela na prd takový. Hele, tak takhle, buď tady zůstaneme a najde nás a my už odsaď neutečem, anebo utečem někam jinam. Tak jdem jinam, říkáš, jo? Nevím, zůstal bych radši tady. Ne, nikam nechoďte, nemá zůstat. Jdem pryč! Místě, že jo? Hej. Neboj. A já nikdy nevidím jeho nickname zase. Jo, už vidím, dobrý, už tam zase. Ty já, boha. Kam chodíš nahoru? Hoši, už je po 100 minutách, sekundách, tak mi řekni ty, když tak nějak. Kuchyňská linka. Ano, jsme na kuchyňské lince. Jaj. Ale daleko seš ještě docela. To jste mi teda poradili. Když ten jeho nick na severo-jihu. To já prostě nevím, kam mám jít, čekal, boha. Já jsem čekal, že se nad tím pozastaví a on nic. Dobrý, v pohodě, já jsem pro jistotu radši vyběhnul, kdyby nás náhodou ze zhora viděl.
Já prostě fakt nevím, kámo. Kam to zase lezeš? Ne, já tady zůstávám, neboj. Ale on! Kam to zase lezeš, Vendali? On je, ty jsi na lednici? Já vás prostě nevidím. My jsme na úrovni té linky, my jsme tak blok nad ní možná. Nic mu neřeknu už. Ani ne. Dva bloky, jo, to je blok nad ní, no. Na úrovni té linky? Jo, anebo blok nad ní možná, nebo dva max. On nezastáhl, to je vůl. Já prostě nevím, kámo, kam jste šli. Ale on až uvidí, jako kde jsme byli celou dobu. Vůbec to tak. A zjistí, že jsme celou dobu blafovali a vůbec jsme se neposunuli ani o blok celou dobu. To nemůžu vyskočit. Kámo, my jsme celou dobu byli na, jako na mé na lince, je to pravda, ale jak jsme tady mluvili celou dobu něco, tak všechno to bylo jenom herecký výkon. My jsme to furt na to se, my jsme v sobě vyloženě, doslova. Kokos. Na tom jednu a tom samém místě a furt tady stojíme. Na dvou blocích jsme, no. No. Ještě pořád dobrý, ještě máš šanci a už si u nás byl dost blízko, bylo to v rohu té linky. A já jsem vyběhnul a řekl jsem si... A kde to bylo, kde jste? No, víš, jak tam vole v rohu, jak tam v rohu lezl na to modrý. Vy jste tady, co? Kde jsi? Takhle vlíz dovnitř. To si děláte tady srandu? A tady jsme stáli, byli. Tady. To si fakt děláte srandu, ne? A ty jsi tady šel nahoru a jak jsi šel nahoru, tak já jsem tady vyběh a řekl jsem si, sakra, co je, a zaběh jsem zpátky. Hej, tak co? Takže to bude teďka síkrat. Takže jsi vlastně ty jeden z vás. Ne, já nebudu zrovna, ať se to prohodí. Já chci být hajda, no, prosím. Já, tak já budu si hodný, okay, hodný. Tak já jo, budu. Jdem na to. To je nejtěžší. Jaj. Okay. Wow, to okay. Vlastně, že to je nejtěžší? No, je to fakt těžký, protože fakt mi přijde, že toho je strašně moc. To jo, no. Že možná bychom to mohli omezit jen linku a stejně bychom to nestihli. No, si to vám, že vy jste mi řekli, že jste na lince a já jsem stejně nevěděl. Taky je to tady fakt velký, no. Jadada. Okej. Okay. Má 10 sekund, to nestíhám. No taky moc ne. Dobrý, pojď. Pěkně vřití, kámo. A viděl jsem tamhle Vendaliho vzadu, teďka je usíra tam, kde jsme se schovávali. Nevím, jak se to počítá. Ale viděl jsem tě usíra. Usíra? No u toho, kde jsme se schovávali, nevím, říkám, jestli se to počítá, ale viděl jsem tě jasně. Ne. No ale, tak jako. Já nejsem u síra. Ale já jsem viděl tvoje záda, jak tam seš. Tak to nebyla, tak to nebyl sírek, to byla pizza, ale byl jsi tam, kde jsme se schovávali. Musíš ho hitnout. Tože musím, ne, já doběhnu k pikole a zapíkám ho. Jako v normální skopce. No, musíš zapikat, no. Tak já jdu k pikole teda. Ne? Ne, počkej, prostě musíš mě fight, hitnout, já budu s tebou. Tady jsem tě hitnul předtím a taky tě toto. Nebo vlastně ještě, když jsme točili. Jo. Tak se aspoň nepřesouvejte teda. Já jsem na to samém místě a vidím tě, jak tam chodíš. Tam teďkonc byl tam, kde jsem tě mimo video zabil. Super. Já vím, že byl tady, tak nemohl stihnout přece odejít tak daleko, tak šel asi nahoru. Já jsem našel tak random schovku. To bych se neměl ani pohnout. Random schovku? Jakože fakt jako z poslední chvíle. To je ze zoufalosti. Jako, já jsem... Firework jsem pustil. Jsem schovaný a jsem rád, že nejsem tam, kde porty, jo? Protože no, to takhle, ta moje schovka je dobrá. Chceš taky ale, firework? Ale fakt... Citrone? Tak můžeš, já ani nevěděl, že nějaký byl už. Aha. Teď jsem dal. Dobrý no, tak jako, když si ho něj neřeknu, tak nekoukám po něm, že jo? Okej. Tak sorry. Ne, to nevadí, to nevá. Jo, kam jste tady mohli skočit? Protože to bylo někde tady. Dobře, jako přiznávám, trošku jsem se přesunul, trošku, ale už stojím asi tak dobrých 20 sekund na jednom místě a už se nikam hejbat. 20 sekund, nikam to zváji. Jo, dobrý. A tak koho jsem to z vás teda viděl u toho? No mě, no. Tebe, jo, tak aspoň že jsem to odhad dobře. Jo, ale ty jsi mohl skočit jako kamkoliv. Jako... Kousek. Jako z té vejšky, víš co, jestli jsi vylez nahoru, tak si mohl fakt skočit kamkoliv. No jo, já už tady čekám. Jenom furt. Tam, no, kousek. Ani jsem se nehnul, jenom tady skáču. Skáčeš, jo? A vidím Citrona, jak tam běhá na tom, na troubě. Jo, na troubě tam. Je úplně dole v troubě. Jsem v troubě. Chuligán je v troubě. Jeden. Pomyslte, jestli se mnou někdo nebude pobíhat kolem toho pekáče. To je bude docela. A koukám, jak tam běháš dokola. No. A pojď nahoru zase, no, správně. A teď zase nic nevidím, to je no, výzor. A ještě nahoru, no, vylez po těch icebocích. Tu nahoru, no. Tak, a je zase nad pecí. Zase nad pecí? A jde směrem doleva k lednici. Jako já ho ani nevidím, no. Která vlastně doprava z mý strany. Tak ještě, že to komentuje porty, no. Ani Nick nevidím, vůbec nic nevidím, no. Ani Nick, jo? No. To je zlé.
To je v pohodě nádou, pro mě jako je to fajn. Hele, OK, máme 100 sekund, takže Porty, kde seš? Na dřevě. Na dřevě. A jo, tak to je docela dobrá nápověda. No a já se přiznám, jsem v lednici, no. Jsi v lednici. No, já nevím, ale kde? Tady ani lednice, takže jako dobrý. Stoje lednice. No prostě. To vysoký s tím ubrouskem tady. Lednice je, jak je taková ta pizza na té stěně, tak napravo od toho. Na stěně, jo, jasně, jo, vidím. No, to vysoký s tím ubrouskem, chápu. Takže jsi přesunul docela daleko teda, od té doby, co jsem tě viděl u toho síra. Já jsem celkem rychlej, no. Speedrunner? Aha, mám tě. Aha, do jizlu! Víš co, lomeno game mod 0, teda 1. Game mod 1. Hele, viděl nás někde z vejšky, nebo mě, takže bude asi někde na polici. Na polici, z vejšky? OK. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že bude tady na té polici nad náma. No. Radši jsem se koukl do toho květináče pro jistotu, není tam. To já bych se přiznal, tak já vůbec nevím, ty krásno. Jak já jsem tam vylez minule, jo, tady potom. Když mám tady blízko někde tady. Porty, kam jsi se schoval? Vidím tě. Jo. Koho? U kávovaru, teďko byl Vendali. Aha, to je kávovaru. Kurdame. Schválně. Najdu něco tady? Hoši, vy vůbec nebudete chápat, kde jsem. A nebylo zakázaný tohle, to nebylo. Se fakt bojím, kámo, kde je. Hoši, víte, jak se spavnujeme? No. A jak tam jsou ty židle? No. Tak se podívejte na tu úplně zadní židle, já tam stojím celou dobu. Já tě viděl, tečko! Do háje, to si děláš srandu, kámo. To nebylo zakázaný, to je v pohodě, no. Protože já úplně kamavít, bylo 5 sekund, tak jsem tady z toho stolu skočil na tu židli. To je dobrý, byl jsi dobrý, jako. Hele, tak schválně, teďka hledáš ty porty a vyhraješ jednu, pokud nás najdeš oba. No. Yes. No. Jaha, sorry. OK. Start! Jdeme to? Já nás vidím. Ty nás vidíš? Ne, ale vím, že jste tam tím směrem, protože tady stáli citrony. Citrone, pojď sem, prosím tě. Kam? Ke mně, pojď sem. No, pojď sem. Jdu. Uděláme takovou hezkou schovku, jo. To jde? Jo. Pojď, dělej. Počkej, já tam musíš uhnout. Dobrý. A... Počkej, já to zvládnu. Dobrý. Máš to? A, jo, a shift, ať nejsme vidět. Jo, to je dobrý. Tohle se ti povedlo. Kde jste? No jako... To je fakt dobrý, ale... Dobrá schovka to je. Prosím tě, nikam nechoď. Neboj se! Nikam nebudu! Tohoto se nenechám ujít. Prostě... Ale jako to... kdyby si zdal... NE! Spectate mod, jenom proto, aby jsme ho viděli, a když najde mě, tak našel jakoby i tebe, tak by diváci viděli víc. Hm. Nechceš si dát spectate mod? Já nevím, aby se to nepokazilo, víš? No jak chceš, tak já si klidně nastavím stopky na těch 270 sekund. Ne, v pohodě, hele. Au. Budou koukat do stěny. Porty. Spadnu, ty jsi spadnu? Jo, už dvakrát. Jo, tamhle spadnu. A jo, počkej, já tě vidím, že dáma. Aha. Ty krása, okej. Okay. Kde musíte být vy? Na toho jsem fakt zvědavej, jestli na to přijdeš, kámo, tak... Respekt. Fakt. To jo, no, to jestli nás najdeš, tak... Jsi největší. No já to zatím počkej, říkat nebudu ještě. Jako já Krajer. Jsem... Tebe nápovědáš potom. Tuhle tu schovku jsem našel fakt jako náhodou. Hmm, a dobrá. Okej, okay, máme... Hele, pustíme mu rachejtle, ne? Chceš rachejtli? Jo. Obě? Jenom jednu, platím. Dobře, tak jednu. VT? Jak kde spadnu? Jste? No... Dobrý. Prostě musíš nás najít, no. Já vím, kde jste. Nevíš. Ale vím. Ne, nevíš, kámo. Ale nejde kámo. O to, kdo co chce. Prostě tohle to jsem fakt zvědavý, kámo. Co, když jsi to pustili tady? Já to nechápu, nebo to vidím blbě. Chceš druhou rachejtli? Počkej. Ne, tomu nedávej. No, můžeš, teď. Tak jo. Kurňa! Ahoj! Do háje! Ale to bylo hodně dobrý. To bylo že hodně kao? Dobrý. Já jsem chtěl říct, že jsi největší milovník čokolády. Ale kdyby jsem neviděl, že tam vylítla rachejtle, tak mě ani nenapadne, že to může otevřít. Nebo že prostě víč, jakoby... Jo. No, no. Já jsem to pár našel náhodou, no. Díky bohu za to. Já jsem si říkal, jsem otevřel jedno, říkám, what the fuck, tam nic není pod tím.
OK, dáme si teda ještě jednu, dejte běžte hydrovat a já si dám teďko Seekera ještě naposled. Yeah. Jen vás prosím, běžte na jiný místa každý, jo? Citrone. Aha, ne, nic. Fakt. Běžte na oba dva na jiný místa, protože ono to pak bude aspoň jako takový lepší, takový rozmanitější, že to nebudete na jednom. Jako dobře. My teďko s Citronem. Dobře. Ty krás, OK, no. Já si myslím, že jsem už asi dobře schovaný. Jo? Jo. Ty to zkusím tak jako no asi nebo nic zkoušet. Máš to obechcávat? A možná. OK. Prosím, ať nejde tudy ten idiot. Co to tady? Prosím, žádný idiot není. Co je to tady? Citron. Nic, OK, to je docela dobrá schovka, to bych mohl když tak použít příště. Tady teda nikdo není, OK. Ale... Jakože, fajn, to se sem docela jako dalo schovat. Co je to? Tady je Coca-Cola, ve který můžeš bejt. To je Pepsi. Jo, koukám, Pepsi-Cola. Ty to nice. Můžeš bejt? Jo? Tam se jako, bez tak. Taky teďko koukám. Jaj. Dal bych si, ale Pepsi. Pěkně na prd. Nevím, kdy se dostávají ty fireworky. Když tak potom. Brzy. Nazdar! Nazdar! Kdyby ses nerespavnul, tak já už jsem měl v plánu utíct do té pepsiny, jak jsi tam vlastně. Já už úplně běžel a říkám, já tam půjdu. Doufám, že sport ty neviděl, kam jsem se schovával. Viděl jsem zhruba směr, ale jinak nevím. To je firework? Jo. Už teď, jo, blízko, kámo. No, jasně. Popravdu? Jo. Dobře. Šup. Tak jsem ho pustil. Nevím kde. Kámo vůbec. Jo, vím, tady! Kde? Tady jsem viděl nějaký záblesky. Nevím kde, tady není. Tady není vůbec. Tady není, nevím kde. Nice! Ty jsi tam neviděl? Ne. Ty jsi to viděl, Vendali? Neviděl. Jak jsi byl za plátnem a shiftoval si, tak jsem se lak. Tady za tím plátnem, jo, zbyl. Byl tam schovaný a já jsem ho tam viděl přes špír a říkám, tady není. OK, no, tak nice, ty krása, jakože teďko na konci to bylo daleko lepší, než na začátku, když jsem vůbec totálně nevěděl, ale nevadí. Takže asi tak, jo, lidi, to bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme ještě někdy příště u něčeho dalšího, tak jo, mějte se, čus. Čus. Mějte se, čau.